Hello there, tady Harrison z Americe a vítejte u dnešního videa. Dnes to máme něco zajímavého. Dnes by jsem vám chtěl představit jednu úžasnou hru, která je jak na telefon, na počítač a dokonce, co jsem koukal, vývojář bych tam chtěl dělat i na konzole. Mimochodem, tuto hru dělá jeden člověk. Není to Američan, není to Čech, není to Němec, je to Číňan. Rozhodl se skopírovat World of Tanks a War Thunder dohromady, plus Battlefield. A vznikl z toho Panzer War. Co je Panzer War? To si ukážeme dnes. Jdeme rovnou na to. Vítejte v garáži. Koukáte na můj ESU. Na ESU 100Y. Jinak ty zvuky jsou pěkně nahoz, tak já to stáhnu. Tak. Musím upozornit pro ty z vás, co nemají rádi čínské hry. Tahle hra má pouze jeden jednoho DBR, což mě zase tak nevadí, ale s kvalitou přesahává skoro World of Tanks i World Thunder. Máte tady jednoduché nastavení grafiky, což je v podstatě vyhlazování tanků a terénu. Ale s čím tady ta hra excelluje? Nic si nemusíte odemykat. Všechno je zdarma a máte tady jak multiplayer, custom memory, sandbox, 5v5, 7v7, skirmish, commander mod a historický mod. My si odprezentujeme 7v7. Takže, jdeme na to. Ale nejdřív si ukážeme stroje. Strojů je tady něco přes 200. Takže zde máme modované stroje, neboli stažené a vytvořené. Říkáte, vytvořené? Jo. Tady se může ta stroje tvořit. A není jich tady v skutku málo. A jenom tohle jsou modované stroje. Třeba tohle to jsou jenom moje stroje. Tohle moje. Tohle je moje. Tohle je moje, si budeme dneska hrát. Tohle je moje, to vám ukážu. Je tady toho fakt spoustu. Je tady toho opravdu spoustu. Šílený, co? Tady máme třeba Američany. Francouze. Němci. Sověti. Pozor! Ono to je fakt tady hodně. Jak můžete vidět, je tady toho miliarda. A vy si můžete ještě to přidělat. S čím budeme hrát dneska? Je Cebr 1, což je můj výtvor. A Cebr 2, což je můj nejdovější výtvor. Což je upgradovaný Cebr 1. Potom tady mám M9A1 a J8A4, E6 teda. Což je tahle dvojhlavňový šerpen. Jak si vytváří ty vozidla? Dát tady Vehicle Workshop. Tak si mám třeba... Ne, čínský, tak fuj. Tady třeba něco fakt jiného. Jinak hraje dělá na telefon, pozor na to. Takže je to prostě blázný. Vem třeba... Co takhle vem? Leoparda jedničku. Pěknýho, krásnýho. Teďka na to dáme věž nějakou a třeba... Scenic Stickera. Z verzi z Grossom Panzer. Spíš ne. Jde po E50, která by dokonce i na to sedí, ale vypadá to s ní strašně. Teďka Gana a dáme tam radši. Cegle 70 česku ze Shermana, ne. To bychom neudělali. 152 kus, AMX M4 Shermana. Benzovský, jo. Nebo z Dělost Challengera. Takže proč sakra ne? Máme tier 10 v součástky, tak to nejde dát tier 10 děl. Třeba z Centurion Action X by nemusel být vůbec špatný. Nebo naopak, tam můžeme dát hrozný dělo. Můžeme to dát tady... 76 z Pantera. Nevypadá to zas tak strašně. Ale, nebo tam můžeme dát... Dělo za červená. Ten tank bude shit. Bude to ty desítka. Opravdu mi se dělalo, který dává. Který nabíjí 4-8. 110 nábojů. A je to rank 4. Nadává za 300. Wow. Opr-
proti tomu vieš, je rank 10 a má toho 300 HPček. A 300 HPček má i to. Takže to uložím jako Leo E 60, protože mám E 50 plus support 1, tak. Byl uložen. Tak se jdem najít. Prej to byl rank 10. Jak Tigre, Manticora, Maus, Leopard. Pěchota. LF 40, Triple Maus. Karl Gerrit. Leo 60, je to skutku. Rank 10, 11 HP. Jak pro něj poškození je 115. Penetrace 128, chudák. Armorově. Není na tom vůbec špatně. Na vzdálenost. Aha, 10 metrů. 10 metrů do vzdálenosti. To vůbec není strašný. Náboje, co mám penetraci kolem stovky. Jo, vana bude problém tohohle tanku. Efektivní pancíř je 95 mm, což... Není strašný, tak ho zkusíme. A máme tady teďka ten právě herní plot twist. Máme tu HP modul, neboli vortko. A HPčka a máme ještě ty moduly. Což je War Thunder. Jo? Chápete, co tím chci říct? Ta hra jsou asi dvě nebo tři hry v jednom. Což je hustý. Ale ještě mi to strašně připomíná Sprocket. Tak jo, dáme si HPčka, protože to je klasický vodko. Potom si samozřejmě ukážu War Thunder, takže. Pozor, ty zvuky jsou strašně nás. Jako to je, vás upozorním hnedka. Já to trošku. A slyšíte? Výstřely, ty jsou krásný. Zvuky ozvučení tanku je nádherný. Hele, Kranwagen. Který je tady špatně pojmenovaný, mimochodem. Protože to je mod. Jinak Friendly Fire tady není. Takže my jsme spíš... My jsme podvozek z lehkýho tanku, z věží těžkýho tanku. Z jelen ze středního tanku, ty vole. Je proti nám IS-6, AMX-30, IS-3, T-34 a Centurion. To je pěkný. To je hodně rychlý, 60 za hodinu. Takže tohle tank by dokázal dělat i scout věci. Tamhle já víš co? Jinak tohle mapa je stažená, jmenuje se Tiger Hill. Můžu ji doporučit. Stali jsme se do kombatu, ten tady v této hře strašně. Ale se... A já neprobiju AMX, jo. Mám čínský dubbing. Au. Jo, je to strašně nehlas. Vole. Aha, želvo. Ještě k tomu nepřijel ta skáha. Ten tank je strašný. A. To je hrozný stroj. Ach, to jdem upravit, ne? Destroy, tak. Věž a takhle pancíř je v pořádku, ale dělá je strašný. Ale... 122? Kučínskou, ne, ta zelená je strašná. Já bych tam dal 128 z Mauze. A neopijeme ji. Tady takhle 128 si, já ji potom přečmárám, nebojte se, to se dá upravit. Bude to rank 9. Real time 10 sekund, to je moc. Budeme to šílený, 4 sekundy reloadu. Firepower multiply zvýšíme na 3. A penetraci zvýšíme na 4. Recoil bude silnější. Dělo díky tomu, že výkonný zvýšíme na rank 11, což uděláme i s celým tankem. Po
Sa od Zajerank, vieš. Čo by mohlo teoreticky u nej byť i problém. A bude to 61, tak. Je uložená, ešte i override nevrači. To doporučuju. Pokud sa vám ten tank bude líbiť, ja vám ho klidne hrať potom silno. Takže sme říkali, že to je rank 11. Objekt 23. Tady tie máme bruku. Takže dáme si na tom nejakú komfu. Vypli tu. Môžem tam dať takú stresku. Tá je peká. To sa mi povedlo. Tak taká ta nová docela. Do léta. Tak jdeme do púšte, tak. A winter camouflage bude tohle. Ammunition. Panzer granáty. Ha. Máme si nějaký hity. Ha, ječkej. Start on the battle. A tentokrát si dáme moduly. A, letiště. Ty vole. Je se mnou můj výtvor, triple mouse. Tak, zapneme si armor režim. Je se mnou triple mouse MK2, což je mouse, který má 3 díla a na vrchu má ještě 152. A jinak jezdí to 70 za hodinu. A proti nám je Karl Gerät, pozor na to. Aston, Aleo 61, to stejný. To má stabilizátor. A to je naše BVPčko, jinak on Nilfgaard tady není. To je nějaká autokanon z BVka. Vole. Rád bych si smasnul na tom Karlovi. A vede T54E, jednička, nízko. Pojď sem. Víc zazadu. Munice. Dobrý. Trošku jsme ho poškodili, ale nic moc, tady tam je druhý. To jsem zabil střelce. Už jsem chtěl střelit pod ty nežíte. Tak jdem. To ale nepřátelské BMP. To byla pěkná rána. A dva je. Sakra, jsem to bev korestich. Maus, trhej. Hoř. Posadí posádkář, pojď se. Hezky maus. Přeprot na háječky, jo? A napadnu do tebe háječka, parchante! Musím ho něco udělat, protože to je háječka. Jde háje. Byla pěkná rána. Pojď, ricochet. Odrazila. Dělej. Babry kill. Tohle ten zvuk to. Joink. To je kill, znamení killu. Odrazila. Kde je Karl? A to už není. Tady poslední T-54. A to se odrazila, ne? Chudák. Dobrý, mám ho. Musím říct, tahle druhá verze je vůbec není špatná. Dobrá, tak co si dáme teďka? Ukážem si něco zábavného, ne? Co mi baví asi nejvíc, tak je období týr kolem, max do týru 6.
Největší zábava, protože tady jsou úžasné. Ano, jsou tady letadla, tak jo. Viděli jste letadla, tak si ukážeme letadla. Ale ty nejsou o ničem, to funguje jako v hodku. Ukážeme si letadla, nebo vrtulník, a ukážeme si letadla. Kde máme F-15, tady máme F-15. Nelekejte se to, že nemá podvozek. A počkej, protože tam je nejvíc overpowered. Bitva online. Cybertruck je proti nám. A dva objekty 279, sakra. Dobrý. Cybertruck není problém, to je věc, co má jenom... Co je jenom rychlá, moc to neuč... Moc to není účinný. Tamhle jede. Mohli bychom se s ním vypořádat rovno. Cybertruck má jenom rakety, takže to nám... A navíc tady Ačka v podstatě nejsou tak, když mají to letadlo. Tohle můžete vidět, že jsem udal za 866. Chief, tady není problém. Au! Já ty letadla prostě nechápu, ona ta fyzika je taková zvláštní. Že si dáme vrtulník spíš. Ten je takový zábavnější. Nejlepší s tím se mi teda lítá. Tak, nevím, jestli je i tady, ale na telefonu. Juj. Ne. Bohužel není. Bohužel juj, tady není, takže si vem čínský hajtun. Bohužel hajčku. Bohužel ajčko do vrtulníku neumůže, což je smutné. ITBčka, moje vynálezy. F-stovka. Mausgerson Panzer. Ten hajtun není vůbec blbej. Našel jsem ITBčko, což je můj stíhačko. Zase na OpenA. Tam mám nějaký 60%. Já nevím, jak se zapíná hover. To vím. Kdyby to chtěl přebít. Mouse se utopil, to je taky dobrý vidět. Dobrý, zničili jsme jim 60. Tam je test jednička, to je Leopard ze 163 mm. To je Sheridan. Dobrý, zbývá 60 TP polský tank. Ten je pode mnou tamhle. Rakety se úplně dohajzlo. Letěli. Šedesáté pečky dostalo hit. Koukám, že se nebyl vedl zapnul hover mod nějakým způsobem. Já ho neprobil, cože? Dobrý můj, tak jo. Tak tohle byly vrtulníky. Jak vidíte, to je to takový chaotický. Čopy jsou taky hodně chaotický. Co si ukážeme? Dál bylo. Jak to má dlouhý? 20 minut, jo, to už je docela dlouho. Tak se ještě pro prdel ukážem. Třeba něco zábavného, rychlého. Na sumačka je šitka. Multivěžovky si ukážem. No, tady třeba, to je 35, to asi to, co jsem předvím, jak funguje. Tady můj CBR 2, jau, ten tady bude demolovat. Takže, máte hlavní, máte hlavní dělo, a teďka zmačkujeme F1. Pardon, F1 je hlavní, F2, F3.
F5. Jo. A nebo kvéčko. To se nádherně, já to odprezentuju na tom mouzovi. Teďka se nelekněte toho, co uvidíte. Představuji si vám Triple Mouse Mark 2, Mark 3, pardon. A to je bitevní loď mouse. Dáme si to ve sandboxu. Jen si ukážeme, jak tady vypadá. Právě ty multituretové olovinky. Tak. To na vrchu je houfnice, 158 mm. A tamto jsou klasický mouse kanony. To byla jednotlivka. To byla jednotlivka, jak jsem vám to došel. Klasika. No. A co můžete udělat teďka? No, plivnou samozřejmě tím vším najednou. Mouse je nehorázný opavěc. Samozřejmě je tady ještě víc opavěcička, která se ani nezobraví v garáži. A to je raté. Taky nádherný ukaz, jako oboje opavěci. Si spavnujem proti sobě třeba cestou, dvě dokonce. A dobrý, já si myslím, že mu to prošlo. Mohon, tohle mapa je pěkná, tu mám rád. Horský údolí. Jak můžete vidět, ta hra je prostě dělaná jako profil letadla. A předsazuju ono to. A já to zapnu. Takovouhle volovňu. Tadle tamhle vzadu, za skalou. Jen se bojíte, jak já směšně předměřuju, to je... Já si proti sobě nějaký tank, ne? Trakty, nový Leo, vše. Tabulka tam je zlo. Au, porchont! Ano, zabil jsem ho tím, že jsem do něj... On je... Cože? Amorak! Je to byl cebr, aha, tak pod to. Mimochodem, já jsem skoro mrtvej. Dobře, já si kašlu na letadla a zkusím vrtulník proti mi posadit. To byla věž, já se jí leklo, jak se dal otok. Nebo ono to asi. Já můžu. A tamhle. Se mi nelíbí.
To rychlý, ty jo. Jo. A jo, takže jako vrtulník se dá trefit. Tak jo, to by bylo hratelné v multituretky. Už by tady měla být jedna pytlovina, co bych jenom rád ukázal. A... Ty pak bych těma... A ne, to bylo na vysokém tíru. Mě zajímá, jak to funguje, já jsem si myslím, že nehrál. Jinak, jsou tady pěšáci? Jo, jsou tady pěšáci, no moje fungujou. Tak jo, no moje fungují. A to je všechno, protože tady není velmi herní moc ještě. Takže je takový smutný. V telefonní verzi? Jo, tady je mech. Co to je? To je vtipný. Musím to vyzkoušet Farfly, kde pak seš? Tady seš. A to je Deutschland. Oj! Oj. To je zajímavý věc. Kevecu. To se na mě podívá, já ho můžu. To je divná věc. Čekaj, co dělá? Jo, náměr. A došly patrony. Nedošly. Karle, ne! Tak Gustave. Ne! Nein! Ne, on neprobil, cože? Zase to šli na boje. To je divný, proč ho nemůžu zabít? No proto, nadělal. To je divné, jak vrátit se battlemech. No nic, no. Tak, tohle by byla... Skvělá hra Panzer War, kterou můžete najít na Steamu pod názvem Panzer War Definitive Edition. Já děkuji, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Čau.